Když tu býval otár, sedávali jsme u ohně všichni. Fakt doufám, že naše riskování života pro ty dva se vyplatí. Veškerá poklona novému Jarlovi. Konečně. Mám šanci něco změnit. Ukázat Axelovi, co vše udělal špatně. Dozvěděla jsem se, že chystáš výpravu. Strašně rádi bychom se zúčastnili. Tak hovorte. Alva byla spolubojovnice. Krom té se znám ještě s Arnarem a Gunnarem. Spolu jsme tvořili pálečné pouto. Nemůžu vás do toho nebezpečí nutit. Kdo chce, může odejít. Je možné, že někteří z vás se již nevrátí. A někteří jsou už ztraceni navždy. Ti bandité a nájezdníci zde hledali artefakt veliké důležitosti a my ho potřebujeme. Ten kluk stojí ve středu zkázy nás všech. Jediné, co nás může zachránit, jsou ty artefakty a jeho smrt. A nedovolíme ničemu, aby nám stálo v cestě. Jaká je vaše motivace tohle vše Axelovi udělat? Když jsi mi svojí chybou vzal něco hodně blízkého. Vzal mi prakticky vše, na čem mi záleželo. Minulost už nezachrání, ale postarám se, aby Otarův odkaz žil navždy.